Myslím si, že ještě pořád jsme razantní a tvrdá kapela, ale dal se prostor prostě pro takovou tu zpěvnost těch refrénů. Míra někde v hospodě to plácnu, že by to bylo takovou slovní říčku a nám se to všem zalíbilo, tak jsme to tak udělali. My jsme, já nevím, až se říkal Jirka, že jsme měli v plánu jiný název, ale už nám ho vyfouk někdo jiný, tak jsme hledali, aby to nebylo v podstatě blbý a tohle, možná někomu to blbý přijde, a nám to přišlo takový docela vtipný, no tak uvidíme. Tak mě asi v poslední době nejvíc Five Fingers Death Punch, no, že to je prostě, ono to nemá ani tak jako daleko od Arakainu muzikou třeba. Soundem určitě teda, oni tam umějí udělat fantastický zvuk, to je jako neuvěřitelný a zpěvák zpívá takovým způsobem, že prostě to mi úplně rve játra. Five Fingers Death Death Punch, to je taková parta, která nás docela zaujala, ale my jsme natolik tradiční skladatelé, že těžko někdo může říct, že bychom jako jeli podle někoho. Jako člověk se tomu nevyhne, tak poslouchá tu muziku, která se produkuje dneska a nejde si zalepit uši a vůbec to nevnímat. Vždycky podle mě na každý se slyšet něco jako novějšího, modernějšího. Já jsem asi zůstal, mě sedějí ty kapely jako Machine Head, takový je můj současný jako trend. Soilwork se nám líbí všem, takže některé modernější party, které vyrůstají z těch thrashových kořenů. Protože právě nejmladší člen Honza je takový asi jako nejprogresivnější, tak ten začal se 7strunnýma kytarama, dneska už má konce 8strunný. Asi pamatuju, že jsem měl svoji první kytaru 6strunnou ve 14 letech a pak už vlastně dál, už byl jenom 7strunný. Pořád, že se mi líbily vlastně ty nový zvuky těch kapel, kdy mají buď podladěno, nebo prostě vyloženě nepoužívají podladění, ale více strunní kytary, které jsou laděny úplně normálně, jako každá jiná kytara. Jenom je tam přidaná ta hlubší struna, aby mohli pěkně riffovat. Nechci říct, že zrovna kytaristi jako určují zvuk té desky, ale tak je to nástroj, který má nějaký frekvenční spektrum, až tam jsou tři různý, tak se to samozřejmě na tom projeví. No a teďko vlastně už je to asi 3 roky. Tak vlastně mi ani 7strunná H nestačila, šel jsem prostě do 8strunky, která mě baví taky. No, takže si libuju si v těch hlubokých tónech a hlavně teda v riffech. Já zase tak neřeším, že bych musel za každou cenu hrát jakoby úplně jinak, nebo nevím, spíš se snažím víc řešit tu skladbu jako takovou, aby prostě ty bubny jí podpořily, aby to tam pasovalo hudebně, než bych se snažil já za sebe vymýšlet nový, nevím, rytmy, breaky. Spíš řeším víc ty skladby, aby to prostě tam bylo tak, jak to má být.